Takže dobrý den, já jsem Vojtěch Kamenský, dneska bych chtěl natáčet Subway Surf, jdeme na to. Už jsem tu zkoušel natáčet asi 5krát, ale ještě se mi to nepovedlo, víte proč? Hádejte. No hádejte. Protože jsem tu hudbu měl moc nahlas a bylo mi trapný to v těch videích jako, bych to řekl, prostě předělávat, že jo. Tak jsem to, tak jsem jednoduše prostě vymazal a jdu na další. No, budu určitě natáčet i Minecraft, už jsem jednou natáčel, ale tady jsem jako dobrý tady v tom, protože jako na to, že jsem si tu hru stáhnul, já nevím, je to 6 minut. No a mám hned 7 konviček, já nevím, jestli to dělá konvička, v tom byl džin, ale nevím. No tak prostě je to tak, no. Tak jdeme na to. Dávám odkaz do mého parťákovo, který taky natáčí, na Martina Kočího, dávám ho odkaz do popisku videa. Takže se určitě mrkněte. OK. Super. Oplajda, jste neboje vlaku. Nemysli si, že mě zastavíš. Au. Tak jdeme ještě na jedno kolo. Běž dopředu, lamo! Tu britská jsem to skočil. Dobré. Já ti rovně, lamo. Jo, hele. Překvapeníčko. A jdem dopředu. Tam, kde jsou prachy, tak vždycky jde vlak. Pojďme na druhou straně, to mě zklamalo. Noha, prachy a jede vlak. Prachy, jede vlak. Teď jdu na tyhle prachy a jede vlak. Teď jdu na tyhle prachy a jede vlak. Je to fakt libec apka, to je fakt dobrý. Doufám, že neslyšíte. Musela jsem to stlumit skoro na míň. A teď si budeme bavit v tomhle. Takže vám dám odkaz, rozhodně se tam podívejte, taky dobře natáčí, fakt. Takže taky natáčí na mobil, na mobil, já natáčím na tablet. Už je to větší takový. Tak až umřu, jak to video ukončím, ale musím dneska ještě tohle. Dobré, dámy a pánové, vítám vás. Tak ne, co to je tady? Pak Gangnam Style. Pak Gangnam Style. Hala, a teď mi tady projede pak. Ne, takže doufám, že se vám video líbilo, zanechte like, po případě odběr, čus, počkej, ještě se páme, co máme tady, čepičku, takže čus.